Tak dneska ten zápas, samozřejmě my si vážíme jakýkoliv výhry. Věděli jsme a měli jsme z toho respekt, že soupeř samozřejmě měl vejškovou a zkušenostní převahu. První poločas si myslím, že jsme hráli tak, jak jsme chtěli, když jsme se nedostávali do finální fáze, tak jak bychom potřebovali. Proto těch šancí nebylo tolik. I přesto jsme se dostali do vedení a měli jsme tam po vedení 1-0 a silnou hru, která pramenila v situaci, kdy jsme dobře otočili hru, tak jsme se dostávali do přečíslení. Bohužel jsme to nevyužili. A samozřejmě pod dojmem toho minulého týdna jsme věděli, že ten druhý poločas samozřejmě soupeř vrhne všechno do útoku a my jsme chtěli být klidnější a hrát kratší hru a hráli jsme přesně obráceně, takže ta hektika a panika jednoznačně pramení z toho, že ty věci, na kterých pracujeme, prostě ještě nejsou ustálený a já jsem tam dneska viděl daleko víc strachu. A potvrdili mi to i hráči teď v kabině, protože už samozřejmě od sebe chtějí víc. A chtějí prostě silný výkon, který je samozřejmě podpořený bodama. A dneska, i přesto, že jsme měli daleko víc brankových příležitostí než Prostějov, tak mohli jsme být potrestaný a ten zápas nemusel dopadnout tříbodovým ziskem. Samozřejmě dneska jsem hrozně rád, jakým způsobem ten zápas odpracoval Daniel Tetour, protože to byl dneska náš klíčový hráč, ne protože dal gól, ale protože šel po nemoci po dvou tréninkách a musím říct, že dneska mi udělal velkou radost. Na druhou stranu jsem rád, že takovýhle zápas je, protože je to neustále o tom, jakoby si opakovat, že to sebevědomí, prostě ta herní kvalita by měla být za jakýhokoliv výsledku a to se nám dneska nepovedlo. Takže máme teď 14 dní na to, aby jsme se dali zdravotně dokupy, protože nás 14 dní trápí nějaký virový onemocnění, který se střídá. A věřím tomu, že se na ten závěr sezóny, včetně poháru připravíme tak, aby jsme byli ve obou soutěží ve hře.